Jsem asi jediný, komu se v Thiefovi dvojce líbily ti parní roboti, na které jinak každý nadával. A teď jsem úplně nadšený, že jsou tady v reálu. Jak se to pro boha stalo, Pavle? Ty o tom víš víc, kdo zatím je, proč to dělá? Stojí zatím člověk, který se jmenuje Yiwei Huang. A je to animátor, umělec, pracuje vlastně s designem. A zaujalo ho, že může udělat malý parní stroj a zároveň do toho stroje může zakomponovat vysílačku a celé to dálkově ovládat. Začal dělat takovéhle parní roboty, kteří de facto roboti nejsou, protože nejsou nadáni vlastní inteligencí a on je celou dobu ovládá. A zatím jich stvořil několik pěkných kousků a když se podíváte na tu adresu, která celou dobu visí dole ve videu, tak uvidíte i fotky ve vysokém rozlišení, na rozdíl tady od toho videa, které je v nízkém. A zjistíte vlastně, jak krásně detailní to je. Díky tomu, že Huang je designer a má silný cit pro výtvarno, tak také ty stroje vypadají tak, jak vypadají. To znamená nějaký mix té viktoriánského dojmu společně s moderní technologií. Takový A.G. Wells, ještě do toho říct, tady možná určitě. Jules Verne trochu, prostě moje krevní skupina, jako já jsem z toho úplně teda paf, že něco takového existuje v reálu. A nenechte se mýlit, skutečně všechny ty pásová a různá jiná vozidla, která uvidíte, tak všechny jsou poháněny párou. A vydrží od 5 minut do 30 nebo 40 minut v chodu podle toho, jaké mají palivo, na co jezdí a jak moc toho spotřebovávají. Jsou schopni překonávat překážky tohohle toho druhu, pakliže jsou pásová, a nebo dokonce i táhnout náklady, které jsou těžké stejně jako člověk, třeba 60-70 kg, jsou skutečně velmi výkonní. Vidíme ten plamen krásně vepředu, jak tam jako plápolá. To tam zapaluje. V některých z nich jsou používány baterie, nikoliv pro pohon, ale samozřejmě většině z nich pro dálkové ovládání. A třeba tento mechanický pavouk, i když se nezdá, tak je také parní. Akorát z ní nikde neuchází pára a všechno je to izolované vevnitř, vidíte ty písty. Je to pavouk, který vznikl společně s mechanicalspider.com. A je to také stránka, kde možná najdete některé modely k zakoupení, protože byste o ně stáli, protože sám Huang je neprodává a vlastně co kus to unikát. Takže neplánujte, že byste třeba vyjeli na dětské pískoviště s nějakým ďábelským miniparním strojem a děsili malé děti a především jejich maminky. Na druhou stranu myslím si, že kdyby někdo Huangovi udělal opravdu hodně dobrou nabídku, tak neodolá vyrábět na zakázku, ale to by asi byla slušná pálka. Tady Walker připomíná trošku doby, kdy jsem si hrál ze stavebnicí Technic, když se to všechno jako montovalo dohromady a snažili jsme se z toho udělat perpetuum mobile a nějak nám to nešlo a nikdy jsme z toho neudělali ani parní stroj. Zatímco Walker vesele pochoduje směrem doprava, tak Huang se nechává vozit roverem. Sice sedí na skateboardu, takže jako to tření je tam asi minimální, ale jako prostě dobrý. To vidí tak, když myslím si, že tady vidíme zárodek té spoury parních robotů. Jo. Tohle prostě bude potom pravda, si pouštět jako začátek konce lidstva. Myslíš jako, že parní roboti jednou ovládnou? Rozhodně, na druhou stranu, dokud vydrží jenom 40 minut, tak za 40 minut snad nedokážu ovládnout svět. Ono se říká, jako, že to palivo brzo dojde, jako ty přírodní ty fosilní, zdroje, myslíš tak, jako jeho. Jako ono by to nevydrželo dlouho. Jako je pravda, že ten Walker, ten chodič je takový dost samostatný a prostě někam vyrazil. A tady se už podíváme na samotnou prezentaci rovera, jak je hbitý, dokáže zatáčet na místě díky tomu, jak má vytvořené ta kolečka, že nejsou vlastně v jedné linii, ale každé z nich je separátně ovládáno. Vlastně je tam 6 koleček a přímo zatáčí nezávisle 4 z nich. Je to robot, který funguje, a to je docela možná zajímavé vědět, na propanbutanovou směs, že tedy tam nepřidává Huang nějaké dřevo nebo uhlí, že by tam házel. Že by vyrobil, víš, jaký malý igráčky, který by to tam vládovali, že který by byly taky na páru, pochopitelně. A je to ta propanbutanové, vydrží konkrétně běžet 25 až 35 minut, což je myslím docela dobrý. Vidím, že mu fakt nedělá problém zvládat takovýhle jako nerovnosti a překážky díky tomu systému těch kol.
A dokonce může i padat třeba jako z větších výšek, protože je velmi dobře odpružený. Ale asi se neotočí třeba jako kdyby padal s hrunama jako kočka. Asi to možná vybouchne, to by bylo taky docela pěkný vidět, ale to bohužel v žádném videu Huang neukázal. Přece jenom si jich asi váží, no, když to muselo jako dát práci. A tady vidíme ještě porostu. Bylo luxusní, kdyby na to namontoval většinou nějakou sekačku, že by to byla vlastně parní sekačka na trávu. Jo. Automatizovaná. To by bylo dobrý, a kdyby to potom opravdu mělo umělou inteligenci, takže by to bylo třeba toho se bojím, až to bude umělou inteligenci. Jako, já už fakt vidím, jak ty parní stroje začnou mluvit, tak začnou říkat takový to Huang, when I was four, Huang took me away and blablabla a tak dále. No, jako, mám z toho takový ambivalentní pocit, musím ti říct. Myslím, že ta technofobie je sice pěkná věc, ale neměla by se přehání, jak Lukáši. Že tohle to je spíš takové rozplmilé ve stylu těch létajících robotků v Bioshocku, kteří jsou prostě takový neohrabaní, ale roztomilí. A... ale to se říkalo o Hitlerovi taky a nacistech, jak to dopadlo, že? Opět táhne. Vidím ten spokojený výraz člověka, který je bohem. To jo, no, bohem na práci třeba takhle nedojedeš, do práce nedojedeš. Tak on si postaví větší model třeba nebo rychlejší model, já nevím, jakou tohle má maximální rychlost. Že by rychlost. Jako třeba náhodou vynalezl parní lokomotivu. To by bylo dobrý. Ovšem tohle je teda lokomotiva par excellence. To je nádherná a všimněte si především způsobu, jakým se pohybuje. Že to je opravdu... regulérní stonožka. To je... jako nemám slov, když to mně vidím. Mně to přijde fakt jako zhmotnělej nějaká, ne postava, ale bytost z knihy Nahý oběd od Williama Burroughse. Prostě chodící psací stroj nebo něco takového. To by mohlo být v jakémkoliv filmu použito vedle toho postavení nějací lidé a vypadalo by to perfektně, jestli jste četli Alana Moora, Ligu gentlemanů, která byla zasazena do podobných neuvěřitelných kulis, tak tohle by se tam přímo hodilo. Jede to na dva motory. A protože to jako evidentně spotřebovává hodně energie, tak vydrží 10 až 15 minut a déle ne. Ale jako je skvělý, jak odfukuje třeba, nebo... ale jak opravdu ty nohy tam kmitají přesně tím stylem, jo, že to není takový jako, jo, má to hodně nožiček, tak je to stonožka, ale ne, ono to má hodně nožiček a fakt se to jako stonožka hýbe. Tady se dostáváme k trilobitu, to je, myslím, poslední ukázka v našem krátkém pásmu. Jde o prostě další tank, který je ale tentokrát trochu lépe vybaven proti nárazům ze předu a ze zádu a je takový opancéřovanější, aby se s ním dali dělat i nějaký větší divočárny. Já si koukám, že ten základ ale u těch všech je hodně podobný, že ten kotel s tím komínkem je skoro vlastně jako i stejný a pak on kolem toho postaví. Já bych řekl, že to je daný tím, jak funguje parní stroj. No jasně, no, ale že prostě třeba ten, že tam nemá třeba tři komíny. Jo, to by mohlo. Takový ty mini Titanic jako. Že jo, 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 jo. To by bylo dobrý, by udělal parní jako fakt lodičku, takový parníček nějaký jako elegantní. Bylo by to zajímavé a tak daleko se zatím nedostal, možná udělá někdy něco obojživého. Hele, ale tady vidíš už spoura jako začíná, jo. Útok na živou bytost, jo. A kočka to nedává prostě.